Se stále rostoucími obavami sledujeme množící se zprávy o tom, jak školáci s automatickými zbraněmi vraždí své spolužáky a učitele. Už pouhá zkušenost každodenního života nás přesvědčuje o tom, že síly zla nás obkličují stále úžeji a ze všech stran. Síly zla, jejichž objektivní působení kolem sebe vnímáme, však nejsou výsledkem jakési slepé náhody. Zlo se dostává do světa kolem nás výhradně působením člověka. Žádný dospělý a svéprávný člověk se nemůže vymlouvat na to, že ne on, že ne já, nýbrž cosi ve mně, cosi kolem nás je příčinou zla, jež prožíváme. Populární a všeobecně ochotně přijímané teorie takzvaných závislostí. Doktore, dejte mě nějaké prášky proti závislosti na krádežích aut, jsou jen líbivou, málo pravdivou odpovědí na pradávnou nechuť člověka převzít odpovědnost za své jednání. Pokud by síly zla byly mocnější než naše svobodná vůle, byli bychom zbaveni veškeré odpovědnosti za jakýkoliv skutek. Tam, kde je vše předem určeno, ztrácejí pojmy dobra a zla všechen smysl. Dravec, který zabíjí, aby přežil, nemá volbu. Svobodný je pouze ten, kdo volbu má. Ale svoboda, která je vedle schopnosti myslet a tvořit výlučnou výsadou člověka, není zadarmo. Cenou za ní je břemeno odpovědnosti nejen za to, co děláme, ale i za to, že jsme povinni vědět, co se smí a co se nesmí. Vinou je už to, že nekonáme, co máme konat. Nemáme-li podlehnout silám zla, je nezbytné, abychom se od prvních krůčků a slůvek učili tomu, co znamená mít rád, co je povinnost, solidarita a odpovědnost, co se smí a co se nesmí. Abychom měli tento přirozený zákon vepsán ve svém srdci, ve svém svědomí, protože svědomí, na rozdíl od psaných zákonů, nelze oklamat. Tady, v tomto procesu je však úplná, láskyplná rodina naprosto nenahraditelná. Síly zla se rozmáhají tam, kde je nedostatek dobra. Myslím a jsem optimistou v tom, že je ještě návratu, ale ten návrat je pod jednou podmínkou, že totiž se navrátíme k našemu křesťanskému dědictví, k životu v pravdě, odpovědné svobodě, lásce a spravedlnosti, k životu svědomím, že zde nejsme sami pro sebe, k životu svědomím, že před konečným účtováním není úniku. How long has it been since you talked with the Lord and told him your heart's hidden secrets? How long since you prayed? How long since you stayed on your knees till the light shone through? How long has it been since your mind felt at ease? How long since your heart knew no burden? Can you call him your friend? How long has it been since you knew that he cared for you? Since you knelt by your bed and prayed to the Lord up in heaven, how long since you knew that he'd answer you
and would keep you the long night through. How long has it been since you woke with the dawn and felt this day is worth living? Can you call him your friend? How long has it been since you knew that he cared?